čisté místo. Mezi mé priority, jak už tady bylo řečeno, budeme vycházet i... Otázka, proč jsem se pustila na dráhu političky, už mi připomíná otázku, kdy a jak jste začínala se sportem. Je to vlastně nejčastější otázka, na kterou odpovídám. Ta odpověď je jednoduchá, cítila jsem jako vlastně mnoho občanů a lidí v naší republice, že je potřeba něco změnit, že je potřeba prostě, aby se k politice dostali noví lidé, kteří nejsou prostě zkažený různými propojenci a kteří to prostě myslí s lidmi dobře. Takže to byl vlastně jeden z důvodů. A pak ten další, samozřejmě mě jako bývalému vrcholovému sportovci rozhodně není lhostejný osud brněnského sportu po všech stránkách, vlastně ten jeho rozvoj, jak na té úrovni masové, tak vlastně i té profesionální. V městě Brně jako takovém žiji hrozně ráda, žiji tady vlastně od svých 15 let. Začala jsem tady vlastně studovat sportovní gymnázium, mám tady i své kořeny, protože tatínek pochází z Králova pole. Do dneška tady vlastně bydlí moje teta, dnes už tady žije moje sestra s rodinou. A rozhodně, co mi vadí na městě Brně, je vlastně jeho nekoncepční rozkopanost, kdy prostě se neustále provádí na ulicích, na cestách opravy. Je pravda teda, že se staví a budujou se i nové cesty, což je velmi pozitivní, ale chybí mi tady taková ta spolupráce právě magistrátu s městskými částmi. Samozřejmě určitě bychom se zaměřili na podporu zdravotnictví, na podporu dětí, seniorů. Vlastně chceme se zasadit o to, aby tady v Brně vznikly nové domovy pro seniory. Já myslím, že jakoby těch priorit je strašně moc. V podstatě každá priorita v městě Brně potřebuje pomoc. Tak já když jsem se dozvěděla, tak vlastně hodiny, které jsou na náměstí Svobody, tak prý je nemáme chápat jako hodiny, ale že to je vlastně nějaký stroj času, s čímž teda já nesouhlasím, protože rozhodně to bylo prezentováno, že na náměstí Svobody budou nové hodiny, které podle mě absolutně neplní svoji funkci, že se z nich vlastně nedozvíte na první pohled, kolik je hodin. A vlastně bych to navázala i na tu odpověď předešlou, že jak jsem říkala, že se rozhodně bude muset přemýšlet o tom, jak účelně a kam se budou peníze investovat, tak rozhodně si nemyslím, že situaci, ve které je Brno, vlastně co se týká i jeho zadluženosti, že zrovna toto byla ta správná investice. A vlastně není to jenom, toto je jenom počáteční investice, protože do těch hodin se bude muset ročně investovat i za jejich provoz téměř 1 000 000 korun, takže ta investice samozřejmě ještě bude stoupat. Jako rozhodně to pro mě problém není, protože vlastně i díky sportu jsem se pohybovala, musela jsem vlastně chodit na různé akce, ať to byla různá vyhlašování, já nevím, sponzorské akce, takže párkrát za rok určitě. No abych to tak porovnala, tak kolikrát jsem měla za rok na sobě takové jako společenské oblečení, tak teď to mám vlastně za 14 dní, že se vlastně to určitě zužuje, ale rozhodně mi to nevadí, protože jsem ženská a ženská chce vždycky dobře vypadat.